Nedělní oběd, Terka nechce jíst. Tady takhle užírá. Co? Ovždibuje králíka. Buček nebo králíka? Králík. Tak Tereska ovždibuje králíka. Tak si pojď sednout ke stolu, ne? Neděle 12 hodin. A Terka si dala jenom polívku. No. Maminka má taky králíka a táta má tady buček. A já mám celý dekáč.